Krásné poledne. Máme před sebou další slunečný a teplotně nadprůměrný den. Atakovat budeme i teplotní rekordy. Třeba ten z pražského Klementina je z roku 1974, kdy tam naměřili rovných 26 stupňů Celsia. Kam budou teploty stoupat dnes? Nejen o tom už v dnešní předpovědi. Odpoledne bude na obloze převládat jen malá oblačnost. Bude převážně jasno, maximálně skoro jasno. Ráno a dopoledne se opět vyskytovaly četné mlhy, postupně se ale začaly rozpouštět. Tam, kde se mlhy po ránu neobjevily vůbec nebo se rozpustily hned ráno, se můžeme těšit až na 10-hodinovou délku slunečního svitu. Odpolední pocitové teploty budou velmi podobné jako včera. Nejčastěji vystoupají na 23 až 27 stupňů. Pod mlhou a nízkou oblačností bude chladněji kolem 20, na horách kolem 18. V nejbližších dnech budou teploty zůstávat velmi podobné. Jedná se o nadprůměrné teploty, a to až o 10 stupňů, než je pro toto období běžné. Ve čtvrtek a v pátek v odpoledních maximech při zmenšené oblačnosti až 27 stupňů, v sobotu ochlazení na 23. Co se týče oblačnosti, ještě ve čtvrtek bude krásně jasno až polojasno, ale ráno a dopoledne se budou opět místy vyskytovat mlhy. Hezky bude i v pátek, ale v pátek odpoledne bude přes naše území od severozápadu přecházet studená fronta. Na západ večer přinese srážky, déšť nebo dešťové přehánky a se srážkami pak občas musíme počítat i v sobotu. Na závěr ještě v rychlosti pohled do Evropy. Nejvyšší teploty v Římě 31 stupňů a k tomu jasná obloha. Ode mě už je to o počasí všechno. Další informace přineseme odpoledne a do té doby na viděnou. Krásné odpoledne. Začínají zprávy o počasí. Jsem moc ráda, že se i dnes díváte. Máme tady další slunečný a teplotně nadprůměrný den, ale ráno bylo opět na některých místech zahaleno mlhami a krásně to vidět i na fotografiích, které nám posíláte na náš Facebook Počasí TV Nova. O mlhavé ráno se s námi podělila paní Lenka. Pan Ludvík fotil azurovou oblohu a pan Jiří vyrazil na Lysou horu. Na Lysé hoře dnes byla i skvělá horizontální dohlednost přes 60 kilometrů. Za všechny fotky moc děkujeme a jak to bude s počasím nadále, o tom už v dnešní předpovědi. Zítra bude převážně hezky. Na obloze nás čeká jen malá oblačnost. Bude převládat jasno až polojasno, ale později odpoledne bude na západě oblačnosti přibývat přechodně i na polojasno. Ráno a dopoledne se budou opět místy vyskytovat mlhy nebo nízká oblačnost, ale po jejich rozpuštění se můžeme těšit na příjemný den. Žádné srážky zítra neočekáváme. Odpolední pocitové teploty budou velmi podobné jako dnes a opět budeme atakovat i teplotní rekordy. Pocitové teploty nejčastěji vystoupají na 23 až 27 stupňů. Nejchladněji bude na Karlovarsku, nejtepleji třeba na jihu Moravy a pokud plánujete vyrazit do hor, tam bude pocitová teplota kolem 18. Ještě v pátek nás čekají velmi podobné teploty. Bude se jednat o velmi nadprůměrné teploty, a to až o 10 stupňů, než je pro toto období běžné. V pátek v odpoledních maximech při zmenšené oblačnosti až 27 stupňů, o víkendu ochlazení na 23. Co se týče oblačnosti, ještě v pátek bude převážně hezky, ale v pátek odpoledne bude přes naše území od severozápadu přecházet studená fronta a na západ večer přinese i srážky, déšť nebo dešťové přehánky. Se srážkami pak musíme místy počítat i v sobotu. Odpoledne v sobotu ale bude oblačnosti i srážek ubývat a v neděli už bude opět hezky. Na závěr ještě v rychlosti pohled do Evropy. Nejvyšší teploty zítra očekávají v Římě až 30 stupňů a jasná obloha a třeba v Aténách bouřky. Ode mě už je to o počasí všechno a za malou chvíli odpolední televizní noviny.